Ahoj, já jsem Václav Vlček a pokud mě neznáš, tak tvořím videa o technice, takže určitě mě sleduj na YouTube, na TikToku nebo na Patreonu, kde vychází prémiový obsah. Dneska se totiž se mnou můžeš podívat na tady ten zajímavý stůl na vypalování. Takže pojď se na to se mnou podívat. Tenhle stůl tu máme aktuálně nově v nabídce, dá se vyzkoušet, můžeme si to ukázat, nějaké základní věci. A hrozně jsem se na to těšil, hrozně se mi to líbí, protože je to taková CNC hračka. Myslím si, že pro hromadu malých firem, OSVČ, nějakých prostě živnostníků, co dělají s železem, je to úžasný pomocník, protože můžou rychle dělat obrobky, vypalovat si prostě hromadu dílů, které potřebují různé oka na uchycení, případně třeba tak, jak je tady to logo, tak můžou vypálit takhle logo do toho. Myslím si, že to má hromadu použití a ta cena je dost příznivá, protože si myslím, že v prodejce se vejdem do 200 000 korun, což je na tyhle stoly opravdu jako málo. Jo? S tím, že tady máme základní CNCčko, plus k tomu máme plazmu, všechno dokupy to funguje na jedničku, opravdu není tam žádná vůle, jo? Hořák, všecko je úplně pevně uchycený. S tím, že tady výhoda toho je ještě ta, že my můžeme velmi rychle přecházet mezi plazmovým řezáním a řezání třeba acetylenem. Jo, můžeme jenom přehodit hořák a normálně fungujeme dál, to znamená, jsme schopni pálit v obojím. Může být zákazník, který řekne, já si nechci kupovat plazmu, já chci prostě pálit acetylenem a vůbec to není problém, nastaví se tady hořák a potom to CNCčko úplně stejným způsobem, jako by to dělalo s plazmou, tak potom pálí s tím acetylenem. Já to určitě budu prokládat videama přímo od Thermaka. Co si můžeme říct určitě, tak celý ten stůl s plazmou je od firmy Thermacut, která nám dodává v plazmy extra far, jak silnější, slabší, případně úplně univerzální, které umí drážkovat, umí markovat, umí všechny možné funkce. A právě od téhle společnosti je tenhle stůl plus extra track CNCčko. A teď k tomu máme dánou takovou slabší plazmu, jenom na zkoušení 40 SDčko. Je to z toho důvodu, že jak to zařízení, tak ta plazma jsou na 230 V, takže se nám to dobře předvádí, nemusíme tady tahat 400 V. Extrek CNCčko se potom dodává takhle se stolem, je to vodní stůl, to znamená, že tady se napustí voda do toho stolu, aby když my pálíme, aby to šlo přímo do vody. Samozřejmě nějaké spaliny tady u toho budou, ale hodně toho materiálu bude končit v té vodě. Kromě toho v základu je acetylenový hořák, je tady ta jednotka CNCčková, včetně uvnitř jednotky na hlídání napětí na oblouku, potom když se pálí tou plazmou, pro hlídání výšky, protože ta výška se reguluje zcela automaticky, k tomu se dostanu. Není v ceně samozřejmě plazma. Plazmu si člověk může dokoupit, kterou chce, případně i od jiného výrobce, stačí, když to bude mít terminál na CNCčko, aby to umělo komunikovat s CNCčkem. Kabeláž, všechny dokumenty, všechno je v ceně, plus je k tomu DVDčko nebo CDčko s programem, je tam software, ve kterém jsme schopni přeměňovat loga nebo cokoliv máme vytvořené na soubory, které umí zpracovat to CNCčko potom vnitřně. Máme tady USBčko, takže můžeme, a na to se všechno podíváme, tam nahrávat ty programy. Je k tomu program na tvoření těch předloh na to pálení. Všechno je v rámci toho stroje. Thermacut má úžasné to, že na webu má všechny tutoriály dostupné, to znamená pro zákazníky, kteří si to třeba koupí, tak jsou tam YouTubeové videa, jak to nastavit, jak převádět na DNGčka nebo DVNK, takové různé soubory, co se prostě tvoří v různých těch CAD programech, tak všechno se dá jednoduše převádět na to, aby to CNCčko to chápalo. Určitě je potřeba říct, že tady toto je nejmenší stůl, který se dodává na ten trh. Skoro se plánovalo, že se přestane vyrábět, protože nemá velké rozměry na práci. Ale stejně si myslím, že pár podniků tohle využije, protože stačí na takové malé díly, na menší věci, si myslím, že to je prostě ideální. Nezabere to moc prostoru, na té dílně toho prostoru často není prostě dostatek. Thermacut Smart Solution.
co v základu umí tahle jednotka. Těch funkcí je obří množství. Začnu tím, že je kompletně v češtině. Jak program, ve kterém se pracuje, tak všechny návody, celé to menu, úplně všechno tady mám v češtině. Není to prostě běžné, že menu těch CNCček je v češtině. Většinou, co jsem viděl CNCčka, tak prostě v češtině nebyly, bylo to v angličtině. V angličtině to samozřejmě taky používat, ale myslím si, že to je obrovská přidaná hodnota, že tady to CNCčko má všechno v českém jazyce. To znamená, velmi jednoduše se v tom orientuje. Výhodou tohle je, že v základu už je tady acetylenový hořák, to znamená, kdo pracuje acetylenem, tak je to zcela automatizované, je to CNCčko, to znamená opravdu, mám tady tři ventily, ten stroj umí automaticky přepínat mezi nahříváním materiálu a mezi pálením. Stačí jenom nastavit na základě prostě parametru tady poprvé ten hořák, správně se řídit ventily a pak už to jde zcela automaticky. Jednoduchost v tomhle je ta, že já můžu jednoduše to tady povolit, vyndám hořák plazmovi, tady z toho úchytu, já to hodím zpátky, tady z toho úchytu vyndám acetylenový hořák, hodím ho tady do toho úchytu, plazmový hořák hodím do tohohle úchytu a můžu úplně bez problému pokračovat s acetylenem, vypálím si, udělám si řezy, které prostě potřebuju, nějaký silnější materiál, nebo co je prostě potřeba. A zase si přehodím, vyndám si acetylenový hořák, strčím ho sem, tak jak je to teďkom tady, a sem strčím zpátky plazmovi, vyrovnám to samozřejmě úhelníkem a dotáhnu to. A můžu dál pracovat, jo, už mám uřezané železo třeba acetylenem a pokračuju plazmovým hořákem. Taky jsem se zmínil, že uvnitř je jednotka na automatickou výšku. Ta funguje tím způsobem, že se měří napětí na tom oblouku. To napětí potom se zpracovává, posílá to ta plazma, automaticky tu informaci do CNCčka a automaticky se potom nastavuje výška toho hořáku. To znamená jednoduše, že když ten materiál budu mít na šikmo, třeba do výšky, tak při tom, jak ten hořák pojede, tak automaticky mi to bude stoupat ten hořák pořád ve stejné vzdálenosti s materiálem. Pořád bude udržovat úplně stejnou výšku, nezávisle na tom, jak křivý ten materiál je. Pokud mám nějaký materiál, který je hodně křivý, klidně se to může stát, jo, že má nějaké prostě povrchovou úpravu, tak ten hořák pojede a bude automaticky kopírovat ten materiál. Jo, je to fakt funkce, myslím si, skoro prémiová, že to dokáže automaticky sledovat výšku toho oblouku a pořád regulovat. Proč potřebujeme regulovat výšku oblouku? Proč nemůžu jet prostě rovně s tím, že to propálí nějaké nerovnosti? Myslím si, že to na té kameře nepůjde vidět, ale třeba tady tenhle řez je hodně dovnitř. Jo, je dovnitř, je šikmený. My potřebujeme, a ukážem si to na obrázku, abychom se vždycky drželi výškou, tady tohle je ten hořák, ať už plazmovi nebo acetylenovi, ale hlavně plazmovi, budeme se bavit o plazmě teďkom. Tady je hořák, tady tohle je plamen. On je takhle vydutý, nedokáže hořet úplně rovně. Jo, není to prostě možné. A tím, že je tady ještě vířivý kroužek, tak nám pomáhá vířit krásně ten plyn, tu plazmu, protože pokud by ten vířivý kroužek tam nebyl, tak by to hořelo hodně do šířky a to my nechceme. Problém toho plamenu je, že na začátku je zešikmený dovnitř takhle nebo ven a na konci je zase zešikmený takhle. A my potřebujeme, aby ten plamen hořel přesně ve výšce takové, kde je nejrovnější ta řezací část, jo, kde je to tady nejrovnější. To znamená, pokud máme výřez, který je sešikmený tímhle způsobem, tak jsme řezali tady touhle částí. Jo, měli jsme hořák moc vysoko od toho materiálu. Pokud naopak bude sešikmený tímhle způsobem, tak zase jsme řezali tady tímhle, a ten hořák byl moc nízko. To znamená, my máme přesně v řezných tabulkách dáno, jak vysoko musí ten hořák být, aby pracoval v tom nejlepším bodě a aby ten řez byl co nejkolmější. A to umí regulovat samo. Mě tady trošku stávkuje kamera, protože mi píše malou rychlost karty, tak doufám, že se mi to všechno povede natočit a že tu budou všechny informace. Aby nám to CNCčko
palilo co nejlépe, my se musíme držet řezných tabulek. Řezné tabulky nám totiž potom říkají, jak ideálně s tím máme pálit, aby to CNCčko vědělo prostě, jak má pracovat. Když jsme se bavili o tom skosu, když pálíme špatným místem v tom hořáku, tak to nám právě nastavuje se tady tou řeznou tabulkou. Pro 10 mm potřebujeme maximálně nastavit pro ideální pálení 700 mm za minutu. Rychlost, to znamená, teď mám tady nastavenou rychlost 3000, F700, ne, F0700 a nastavím 23% maximální rychlosti. Díky tomu to CNCčko pojede takovou rychlostí, aby krásně propalovalo to místo, které potřebuju. Potom tu mám tu výšku, to je ve voltech. 146 V je pro 10 mm tloušťky materiálu a je to přesně to napětí, které musím udržovat na tom hořáku, aby ten hořák byl dost vysoko, nebo v té správné výšce, na to, aby řezal tou správnou ploškou. Ještě je potřeba si říct jednu věc, která je hodně zajímavá, a to tady ta spára, kterou vyřezávám. Já pokud chci, abych měl 100 mm ten vnitřní kruh a nechám to vypálit s nulovou šířkou řezné spáry, tak ten vnitřní kruh nebude mít 100 mm, protože mi upálí ta plazma vlastně kus toho materiálu. Já musím tomu CNCčku říct, hele, já chci mít tady 100 mm kruh, posuň ten hořák o kousíček a vypaluj to tak, aby když mi ubereš ten materiál, abych tady měl těch 100 mm toho kolca. Zase je to dáno tady šířkou řezné spáry, která se nastavuje tomu CNCčku, je tu 1,7, nastavuje se tady šířka řezu, nastavím to na 1,7 a potom ta plazma, to CNCčko potom bude vědět, jak má vyřezávat tady ten materiál, aby mi opravdu zůstal tam, kde má tolik, kolik prostě potřebuju. Pověděli jsme si něco málo o kerfu, což je ta šířka toho řezu, a podíváme se ještě na další věci. Tahle mašinka má integrovaných, což jiní výrobci mají kolem třeba 20 kusů. Tady mám v knihovně už v základu integrovaných 49-50 různých tvarů, které si můžu ještě libovolně upravit. Příkladem si můžeme vzít třeba tady tu trojku. To je takový typický tvar, který potřebuju vyřezat. Mám to okoutované, já si můžu změnit kóty toho řezání tak, abych prostě měl ten správný materiál, který chci, abych vypálil to, co chci. Takže já size 1, to je ta spodní, já ho nechci 100 mm, já ho chci jenom 50. Uvidíte, že už se mi to mění tady. Size 2 budu chtít 100, to je v pohodě. Size 3 budu chtít 0,25 třeba, 2,5 mm, 25 mm. A size 4 dáme taky 0,25. V tuhle chvíli mám tenhle tvar udělaný a můžeme si ho jít klidně vypálit. Já dám OK. Mám ho nastavený tak, že chci zachovat vnitřní část. To znamená, že já si dám náhled, tak jde vidět, že mi kousek vyjede sem, kousek mi vyjede tam. A vlastně poničí mi ten vnější materiál, protože jsem nastavil, že chci vyřezat ten pevný, aby tady ten vnitřek byl prostě správně vyřezaný. Já si tady uklidím papíry a jdem si to jenom ukázat, jak by to řezalo. U toho CNCčka mám dvě možnosti, jak s ním hýbat. Já s ním můžu buď hýbat manuálně, najet si normálně hořákem na to základní místo, na které já chci. Případně můžu v manuálním režimu s ním aj pohybovat. On teď neví, kde má nulu. Ne, moje chyba. Je tady tlačítko, kterým se zamknou nebo aktivují motory. A v tuhle chvíli já můžu v tom manuálním režimu s tím pojíždět. Jo, mám aktivované motory a můžu si najet do toho místa, do kterého chci. Takže já si najedu na start tohohle materiálu, řeknu mu, že to je tady na krajičku. Vynuluju si. Tady mu řeknu, že mám nulu jak v programu, tak mám tady nulu na řezání. A můžeme zkusit si ten tvar vyřezat. Já si najedu do náhledu, načtu si ten materiál, mám ho načtený, vím, kde mám nulu v tuhle chvíli a zapnu si testovací režim, protože to chceme jenom v testovacím režimu, a můžu si spustit řezání.
tuhle chvíli mi začíná hořák vyřezávat ten můj tvar přesně podle toho, jak jsem si to nastavil. Během toho řezání já můžu měnit výšku toho oblouku, pokud by se mi něco nezdálo, ale samozřejmě mi to reguluje automaticky podle nastaveného napětí. Krásná věc je, když ten program spustím, tak na displeji pořád vidím online, kde přesně zrovna ten hořák je, co zrovna provádí a kde něco vypaluje. Jo, jde vidět, že on vjede do toho materiálu bokem a zase kousek vyjíždí ven. Pokud já bych to dal mimo ten testovací režim, můžu to spustit i bez něho. Najede si to na tu první hranu, spustím to ještě jednou. A vypalujem. Jo? V tuhle chvíli by si mašina myslela, že se vypaluje, přesně touhle rychlostí by se pálilo. Je to nastavená rychlost pro to vypalování. Jediné, co je, tak se teďkom neměří to napětí, protože ta výška teďkom není jak měřit, protože nehoří oblouk. Jo? Nejsem schopný tím pádem tak nějaká základní výška zase. Byla by samozřejmě velká nuda, kdybych mohl používat jenom tady těch základních 50 tvarů, i když si myslím, že tady je všechno, co potřebuju. Můžeme zkusit ze srandy tu 35-ku třeba. Načtem si tu 35-ku. Dáme si ji v nějakých základních rozměrech, tady je tu já nastavená, nebudu si s tím teďkom hrát. Načtu si ji do toho řezného. V základu jsem opět na nule. Sjel bych si kousek hořákem možná dolů, pokud bych potřeboval. A nechal bych si to vyřezat. Nechám to teďkom v X-ko v testovacím režimu a začínáme od té prostřední díry. Tak jak tady jde vidět, první se vyřezávají ty díry a úplně na konci se vyřeže celý ten tvar. Jde tady je vidět ty výjezdové body a ty výjezdové. Jo, a teď se nám vyřezává ten základní vlastně čtvercový tvar. Vždycky je to úplně to poslední, co to vyřezává. A máme vyřezáno. Úplně stejně tady jde vidět ten vjezd, aby se stabilizoval oblouk a najelo to do toho materiálu. A pak to kousíček vyjede ven, aby to neničilo ten hlavní materiál, který potřebuju řezat. Když si to nedám v tom testovacím režimu, můžeme si to spustit i v tom základním. Máme nějaké nastavené polohy. Ťukneme si, kde je výška materiálu a pokračujeme ve vyřezávání. Jo, v základu si to vlastně ťuknulo ten materiál, zjistilo si tu základní výšku. Na další díru si to zase ťukne materiál, aby to vědělo tu výšku startovací. A vypaluje to takhle bod po bodu. Jo, přesně nastavenou rychlostí. Opět všechno vidím online, vidím i všechny inputy, outputy, co jdou z a do CNCčka, takže mám okamžitě informaci o celé zpětné vazbě, prostě co se mi tady děje. Mi to samozřejmě vždycky vyhlásí error, protože se nepovede zapálit oblouk, je to tady tím, že není puštěná plazma. Chci ukázat ještě jednu věc, byla by velká nuda, už jsem to nakousil, kdybych musel použít pouze tady těch 50 obrázků, i když jsou zajímavé. Tak já můžu si vlastně vytvořit jakýkoliv obrázek, nahrát si tady ho přes USBčko. My už tady máme nějaké nové, nějaké nahrané. Mám tady třeba kousek našeho loga, takže si dám ten textový soubor, který potřebuju. Vyberu si ho jako náhled. Takhle to potom vypadá. A přesně tohle budu chtít pálit. Program jako takový by se mi to povedlo nahrát, enter. Tohle je potom textový soubor, ten se dá otevřít na počítači a vlastně řádek pořádku, ta plazma, to CNCčko prochází ten program, jak je to naprogramované. Jo? Tohle já jsem si myslím teďkom načetl,
Takže si najdu zpátky do té automatiky a načtu si to tady do toho. Opět jsou tu nějaké výjížděcí body, výjížděcí, a můžu si v testovacím režimu si můžu projet celý ten materiál. Já teďkom nejsem na nule, začne mi to pálit od toho místa, kde teďkom jsem. Jo, vypaluje mi to vlastně to Gčko. Zase online vidím tady na tom displeji, kde zrovna ten vypalovací proces je. Tady tohle není úplně dokonale převedené z vektoru, protože je to převedené z nějakého JPEGu, takže je tam jakoby hodně různých tvarů, které to vlastně vyřezává. A tímhle způsobem mi to prostě vyřeže celé to Gčko. Můžu si úplně cokoliv zvolit, co prostě budu chtít, a všechno mi to zvládne udělat tak, jak si prostě vyberu. Jediný problém může být, když to někdo špatně nastaví, nechce dodržovat řezné tabulky, pak to prostě nebude dobře fungovat. A já věřím, že se najdou zákazníci, kteří tady budou mít stovkový hořák na 100 ampér, budou chtít pálit něco malého a ten výpalek nebude dokonalý, protože nebudou chtít měnit materiál, nebudou chtít měnit trysky, nebudou se jim chtít přenastavovat tabulka tady. Ale prostě pokud chci dokonalou práci, tak musím dokonale nastavit to CNCčko. Protože to CNCčko nedělá chyby. CNCčko pracuje tak, jak ho někdo naprogramoval, jak mu ten program někdo zadal. Což si myslím, že tady není úplně složité. Tam se zadá pár parametrů z řezných tabulek a jednoduše prostě vypaluju a vypaluju a vypaluju. Mimo to je tu možnost i pálit víc věcí, to znamená, já nemusím vůbec pálit jeden kousek po druhém, můžeme si to i klidně ukázat. Já si můžu vybrat tvar, který chci, a můžu ho dát tam třeba 100x na ten plech a nechat ho vařit, vypalovat jeden kousek za druhým. Pokud používám program na počítači, tak je tu ještě ta možnost, že můžu mít nastavený program s každým tvarem jiným. To znamená, já můžu celé díly, které potřebuji, celý třeba nějaký vozík potřebuji vyřezat, tak já můžu všechny díly si tady naskládat na to železo a v počítači si ten program připravím a potom mi to udělá úplně všechny díly. Nemusí být stejné. Jo, ta možnost tu je taky. Aby jsme si to ukázali, já jsem si tady načetl klasický kruh o průměru nějakých, tuším, nevím, 10 mm nebo kolik. Každopádně já velmi jednoduše si dám další, dám si tady uspořádat a můžu si vybrat, kolik jich chci. Takže já budu chtít 3 v řádku, 3 ve sloupci. Automaticky mi to spočítá mezery mezi těma jednotlivýma kruhama, které jsem si nechal vypálit. Zapnu si testovací režim a když začnu pálit, tak mi to automaticky začne tady makat. Jediný problém je, tady se mi to vrací, to jsem nechtěl. Jediný problém je, že jsem si tady neodemkl osy. Jo, to znamená, v tuhle chvíli je zamčený motor, nemůžu s tím pohnout a až v tuhle chvíli já můžu spustit program a začne mi to pálit jednotlivé kruhy. Takhle jednoduše, já jich můžu mít třeba 9, je to na řádky, je to na sloupce, automaticky mi to jede jeden po druhým a takhle to vypaluje. No, takhle potom vypadá prostě automatika v praxi, CNCčko. Krása, která se mi na tom líbí, je pro malé podnikatele, že si prostě udělá, co potřebuje, nechá to pracovat a může jít dělat něco jiného. Má to velmi přesně vyřezané, má to velmi jednoduše vyřezané. Na ty základní tvary, tady potom vidím celou tu trasu, kterou mi to projíždí. A na ty základní tvary, kterých je prostě většina, je to krásná mašinka. Jo, ukážu vám tady i videa nějaké přímo od Thermacutu, jak to pálí. Pokud prostě dělám třeba takovéhle logo, Gridiron teda, tak tohle na tom můžu vypálit velmi čistě, velmi pěkně a případně i cokoliv jiného prostě na tom můžu pracovat, jo. Pokud by někdo se chtěl bavit o tom, že se mu nechce připravovat materiál, že má velký kus nějaký na velkém stole, nechce se mu srovnávat, to vůbec nevadí. To CNCčko má jednoduchou funkci, kde i když ten materiál dám takhle křivo, tak můžu normálně vyřezávat čtverec, můžu dělat co chci,
Protože já tomu CNCčku umím říct, hele, tady je kraj toho železa, tady je druhý kraj toho železa a ono si to automaticky v programu posune. To znamená, já pak na tom displeji všechny ty železa vidím posunuté, přesně tak, jak mi leží na tom stole. Jsou to dvě kliknutí tady na displeji a bez problému potom můžu i s křivě položeným materiálem pálit velmi přesně. Jo? To se mi strašně líbí, ta funkce, protože je to hodně zjednodušení té práce těm dělníkům. Jo? Nemusí se srát s tím, jak přesně to tady položí, protože ten stroj, to CNCčko si to nakonec srovná samo. Stačí mu dát jenom ty dva body a ono si to už samo srovná. Tak samo jako mi přijde úplně úžasná věc, to automatické vyrovnávání té výšky. Kromě toho, že se to ťukne ten materiál na začátku, aby to vědělo nultou výšku, vždycky před každým zápalem si to nuluje, tu nultou výšku, tak se mi strašně líbí to automatické hlídání té výšky. To znamená, i když ten materiál bude tímhle způsobem tady položený, takhle nakřivo, tak já vím, že ta plazma přesně v té stejné výšce, v které má pálit, aby ten průpal byl dokonalý, tak mi přesně bude tu výšku udržovat. Je to fakt jako, hrozně jsem se těšil na ten stůl a tohle je přesně důvod, proč jsem se těšil, protože to má úžasné vychytávky. Doporučuji určitě se podívat na internetu na stránky ex-tracek.com. Tam jsou videa, informace, je to i v češtině, všechno tam najdete. Fakt si myslím, že to stojí za to pro hromadu malých firem, které dělají malé zakázky. Ten stůl umí být i několik metrů dlouhý, i s odsáváním. Případně mají stůl, kde tenhle materiál je přímo položený na vodě. To znamená, nejsou z toho prakticky žádné spaliny, protože tady je hladina vody a všechno se propaluje přímo do té vody. Není potřeba odsávání, protože všechno se chytá do té vody a je to úplně, úplně úžasná, úžasná věc, podle mě. Perlička na závěr, a to jsme se fakt nasmáli u toho. Všechno je to přeložené do češtiny, dali si s tím fakt hodně práce, já nechci napadat, kolik práce s tím prostě bylo, i aby program byl v češtině, návody, aby byly komplet v češtině, na YouTube je hromada videí, které natáčí a neustále tam přidávají, tak samo, aby v tom CNCčku byl český software, ale je tu jedna perlička, kde jsme se zasmáli dneska, když totiž najedem do jednoho hodně vnitřního menu, tak je tady nastavení referenčních bodů a v závorce tam někdo napsal, nejsem si jistý. No. Je to strašně vtipné, protože to je poznámka někoho, kdo to překládal, že si není jistý tím překladem. Většina překladů, kdo někdy překládal webové stránky nebo nějaké aplikace, tak ví, že hromada věcí je jenom v textovém poli, kde nejsou vysvětlivky, člověk nevidí, kde ten text se zobrazuje, má prostě jenom anglický text a přeloží to třeba do češtiny a netuší, kde ten text se bude zobrazovat vůbec, jo? Takže tam není prostě kontext toho, proč ten text je tak napsaný. Takže se takhle občas dávají poznámky do toho a počítá se, že někdo, kdo to potom prochází, si projde všechny ty menu. Zřejmě se prostě stalo to, že do toho souřadnicového menu pro zadávání křivosti toho materiálu někdo nenajel, nepodíval se na to a zůstala tam ta poznámka. Každopádně nemusíte se bát, během pár týdnů bude vycházet aktualizace toho softwaru, jednoduše se tady strčí fleška a software se aktualizuje. Dá se aktualizovat jak firmware tady toho celého systému, včetně těch jazykových verzí, včetně všech možných věcí, co se upgradujou, tak i ty jednotky pro měření té výšky, která se taky pořád vylepšuje. Všechno je to teda pořád ve vývoji, není to takhle, je to hotový produkt, zaručeně je to hotový produkt, který už je na trhu, ale neustále se vymýšlí, co tam ještě vylepšit, jak to zjednodušit těm uživatelům. Opravdu ta funkce toho měření té výšky, ta prostě z toho dělá extrémně super věc. I to, že to můžu položit křivě a vypálí se mi to pořád rovně. Jo? Všechny tyhle možnosti prostě na tom stole tomu dodávají obří přidanou hodnotu. Jednoduchost montáže. Stůl přijde smontovaný, nalije se do toho voda, z jedné bedny se vytáhnou tady ty koleje, ty se přidělají na 4 šrouby, úplně prostě easy věc. Není prostě člověk pracující se železem, který by to nedal dokupy. Nasune se tady na ty kolejnice, opravdu jenom se nasune, tady se sundá zarážka, nasune se to CNCčko a tady tahle kolejnička se nasune do boku, tím je to prostě poskladané, přidělá se hořák,
zapojí se tady tři konektory a může se pálit. Jo, ten stroj je okamžitě prostě připravený k práci. Tak samozřejmě k němu ráno přijdu, zapnu tady tlačítko, boom, najede mi tady krátké nějaké logo a já jsem připravený pálit. Okamžitě můžu najet do toho systému a prostě pálit. Je to strašně jednoduchý systém, má všechny možnosti, které potřebuju na tom nastavit, tak na tom nastavím. Hořák, acetylen můžu velmi rychle prostě přehodit, acetylenový hořák za plazmový, anebo naopak z těch držáků to přehodit. Opravdu jako univerzálnost, cena, funkce, které to má, opravdu prémiové funkce. Nebudu jmenovat, ale bavil jsem se tady s kolegou, říká, že viděl podobný systém od jiného výrobce a úplně se to třepalo. Jo? Třepalo se to, klepalo se to, nebylo to schopné udělat rovnou čáru. Tady není vůbec žádná vůle prostě v těch ramenech, tak samo není žádná vůle v těch kolejnicích tady. Jo? Toto se prostě nehýbe, absolutně se to nehýbe. Samozřejmě to teď jezdí po té kolejničce, jo? Ale dá se to zamknout a je to prostě strašně pevné. Je tady udělaná krytka, to znamená, když tady pálím, tak mi to nejde nic do toho železa, od toho displeje, všechno to prostě jde do té vody. Udělejte si názor sami, ale všechno to, co jsem vám tady pověděl, ty funkce, co to umí, to je prostě CNCčko, které zapojíte, postavíte ho tam a to prostě jede. Jednoduše přes flešku tam nahrajete programy, jednoduše si je tady naprogramujete, naklikáte si tam jednoduše kóty, není vůbec třeba nad tím přemýšlet a makáte, jedete prostě jeden výřezek za druhým. Jo, fakt, jak už jsem říkal na začátku, já jsem totálně nadšený z toho a myslím si, že to je úplně úžasná věc. Těším se, až se to prodá, až nějaký zákazník nám dá zpětnou vazbu, že to je nádhera, já jsem fakt šťastný z tohohle. Já doufám, že se vám to video líbilo, chvilku mi trvalo ho udělat, protože mi stávkovala kamera, ale doufám, že jsem tu dal všechny zajímavé informace do toho, všechno to je v češtině, všechno to najdete na internetu, do popisku vám dám odkaz na stránky výrobce přímo, který nám to tu dodával. Já chci poděkovat Martinu Holáňovi, protože ten nám to tady předvedl, ten nás zaškolil i kompletně s programem, se vším, co k tomu potřebujeme vědět. Takže mu děkuju tímto a pokud jste někde z Ostravy, přijďte se podívat, protože to je nádhera. Uvidíme se u dalšího videa, takže určitě mě sleduj a zase příště, ahoj.